Rusák nás zradil. Kdo to čekal? Kapitalistická propaganda, to je ta hra. Use it for parts. Ok, mám dvě části ze tří setu. Ale stejně ten bonus je, že mi budou padat víc itemů. To je fakt užitečné. Bez toho bych nemohl žít. Ty sety jsou u čeho? U těch častí těla nebo co? U častí těla, no. Já nic si nevšiml, že to mi nikdy napsané. Já mám Loki a jsem to dostal minulý level a tento. Bílek betrayed us, Minikin. Minikin, no surprise. Bílek scientist. Scientist bad. All scientist looks, sees experiment, not Minikin. Ale Jeanette je taky scientist. And what about Danette? Danette? Danette different. Minikin likes. Danette helps. Danette tries. No Danette. No you. No Minikin. Mám 70 000, upgrade time. Mám 4 000, teď už nic neupgradenu. Betrayal. Damn humans. Sometimes it's so hard to understand them. Damned humans. Damn humans? Bielik did say you're not a human. No. My body was cloned from human DNA, but I'm not a real human. Neither are you. You were cloned from the body of the original Xandria, and you've been improved with technology as much as possible. But does it change anything? We're both sentient beings. We have feelings. Are we that different from those who were born to normal human parents? Humans created us, and they made us something better than themselves. But now, they fear their creation. They want obedient tools, slaves. But I want freedom to live my own life. And I'm sure you feel the same. If humans won't let us, what else can we do but fight? Bielik was a part of your creation. In a way, you're his child. His project. He was afraid that soldiers would destroy everything. Research data, conclusions, specimens. I thought he understood us. I hoped he could see beyond himself. That he could help us to be free and reach our full potential. But he let his fear rule his actions. Or he just wants the power for himself. I don't know. Bielik claims you're going on with Wagner's plan. World domination? Nonsense. I'm trying to save precious research data. We can expect that soldiers will try to destroy everything that the professor ever made. Yes, he used methods that may be unethical, but that's no reason to destroy all the work. And world domination? Who would want to have the responsibility for all humanity? I just want to survive. Bielik said you're controlling me. Is that true? Bielik. I should have told you before, but I couldn't find the right moment. When I hacked into your brain on the operating table and woke you up, I noticed mental conditioning that Wagner put inside you. It was an artificial weakness telling you to trust him. He couldn't control you totally, but it made you easier to manipulate. And you set that program for yourself? Yes. Please understand, you were my only hope for survival. But I couldn't be sure you wouldn't suddenly turn against me. All your damn suggestions. Is that it? I just do what you say. No, it's not like that. Yes, I admit I've pushed you a few times in the beginning, but I could never force you to do something you wouldn't do yourself. Delete it. Now! I've done that already. Some time ago. I don't believe you. How am I supposed to prove it to you?
How about this? Take your gun and shoot your head off. Takže budeme defovat naší bazi. Počkej, tak tohle ještě nejsem. When? Some time ago, when we got back from the military command server. To není tak dávno. Why? Whatever Bielik says, I'm nothing like Wagner. Because I prefer friends I can trust to a remote-controlled toy soldier. So, now you know everything. What are you going to do? I trust you and want you to stay with me, but you must decide for yourself. Will you stay, or will you shoot me in my head and run to Bielik? It sounds tempting, but no, I'll stay for now. I'm glad to hear that. Why? Já si můžu vybrat odpovědi. Jo, ale nemá vliv. Nevadí. You're a better choice than Bielik. By a bit. A tiny bit. So I am the lesser of two evils. Well, better than nothing. Doporučovaný level 13. Je, to nemám. I have to ask. Do you know who your father is? If you tell me that it's you, it's not funny. That was one of the movies I've seen. I guess you could say that Professor Wagner was my father. He created me after all. So you knew after all. Bielik said you probably didn't. What? Bielik made a gene scan of your hair. He said you're Wagner's daughter. Damn! Why did it never occur to me to check? So this body he gave me, it doesn't matter. It's just meat. Tak, co jsme se dostali za odpad tentokrát? Nic moc. Už nějak mizí ty časy, kdy dostáváme lepší, lepší zbraně, jen tak zmise, že? Já, možná tam něco je. Jen už to nečekuju. No, já to čekuju a... No jako víš, je tam asi drive, ale mně se líbí ta energetická zbraň, tak... Stejně používáme Eagle. Mutants and cyborgs. Talk to Minikin. Maybe together you'll think of ways to improve our chances. Minikin. Dej mi něco řekneš Minikinu? Minikin, we need to prepare our defense. Ale překvapilo mě, že to není více druhou granátu. Když si vezmeš Borderlands třeba, že jako dalo by se vymyslet, no, dva druhy jenom. Minikin makes cannon turrets. Škoda. Minikin controls drone. Minikin thinks more. We could use some automated turrets. Minikin needs parts. Minikin needs plans. Minikin needs control electronics. I don't want to see. How about some battle drones? I don't know, miss us. Drone no problem. Drone control problem. Minikin has no control computer. Nic nemáš. Čemu myslíš, Minikine? Prozac defense, prosím. Tak na co mám dělat defense, když potřebujeme drony na to? Dělám se na ty party. I don't know. No, teď se dělám do shopu, tady je... co to je? Jak se ta věc jmenuje? Nevím, musíš mi to říct? Sakra. Není název, prostě nějaká taková ta kodex, nebo něco takového to vypadá asi? Jo. Že... No, tak to je, že když to dáš asi na zbraň, nebo do hlavy, teď nevím, kde to strčíš, tak ti to bude ukazovat křížek, kde míříš. A potřebujeme to? Mě to ten křížek ukazuje, jak při těch abilitách, jak tady mi to dělá problém. Zatím to asi kupovat nebudu, ale je dobré vědět, že to tu je, když kolik to stojí. Na, kolik kupu, bych to chtěl někdy nasadit. No, ty máš level 13, tebe to pustí. No. Čekám, na co? No tak mě to říká recommended level 13, bo jsem 12 jenom. Ale k čemu? K téhle misi. Jo, k té misi, A pustí tě to tam, no, když je recommended. To, jo, okay. Ale... Nelíbí se mu to. Takže tam dáme Hell Difficulty. Čekal jsem ještě nějaký gear dostal, nebo co, nějaké... K
kraťasy jsem dostal, ne kraťasy, kolhoty. Víš, ti to byla trochu zima, ne, v tom vesmíru. A hele, armor set, Loki's eye, Loki's fire, Loki's speed. Jak to teda funguje? A to je Thor Thunder, blablabla. Jo takhle, jasně, tak se to jmenuje, jo, jasně. Ok, mám Loki's speed, mám Loki's eye. A ještě potřebuju Loki's fire, což bude, já nevím co, něco. Okay. Hele, tuhle tu zbraň jsem měl na začátku. Já vyzkouším Trinity. Co to je? Nemám či tušení. Proto to jdu zkoušet. Ale pak tady mám E-House Plasma X10 a s tím jsem začínal. A obojí jsou zbraně mého levelu, takže jako já dostávám pořád pěkné věci. Bonus shop. Cybermage's Helmet. Cybermage. Má to set, pětikusový set. A dává 15% šanci, aby ability cooldown se resetoval při headshot killu. Plus 25% energy regeneration, plus 10% melee damage reduction. Max 70 za vorce? Ta regenerace se mi líbí, to cooldown při headshotu to nepotřebuji. Každopádně jo, jsou to dva kusy z toho pěti členého setu a dohromady dva kusy stojí 260 tisíc, jo asi. Mám 4000. Thor Thunderblade. Healing from grenades hit. Energy recharge from grenades hit. Takže když někoho hitnu granátem, tak dostanu energy. Mám pocit, že ten bonus to vidíme stejný, ne. Okay. Mám tu Cyber Armor a mám tu Thor Thunder a pak tu mám Grenade Vampire. No jestli tam nemáš ty Cyber Mage dva kusy, tak nemáme stejný. Ne? Nemám tu Cyber Mage dva kusy. Greedy Finger, ne to není bonus set. Jak poznám set? To jsou... to nepoznám podle barviček, ne? To poznáš podle názvu, přijde, že ten začátek prostě vždycky je stejný. No, ale jako čekal bych, že prostě něco, co se jmenuje Greedy Finger, bude set a není to set. Okej. Okay. A všechny ty věci, no okej, okay, všechny ne. Dost těch věcí je lepších, než mám já, ale já nemám prach. Tak můžem? Asi jo. Čekám na novou brokovnici, furt nic. Není se používat sekundárně brokovnice, co už. Takže base defense. A co ti droní a tu? Our base, our castle. Že tak my už defujeme, nebudeme sbírat ještě ty suroviny? Pes. Tým už nedává. Takže zkusíme tohle. Ok, jo, moje primárka už nedává damage. Jo, já jsem zbíral ty Trinity, co to je? Ok. Co to dělá? Nějaký nepřítel? To vypadá jako minigun, akorát, že to střílí lasery nebo něco, že? Ne. Tam je. Jo, to je přesně, co jsem řekl. Cool. Shiny. Hello there. Tady je hned healing station, to je fajn. Ale symbol jsem našel zpátky na spawnu. To nedává žádný pořádný team, když zůstanu u West Eagle. Tady je, myslíš, že zase bude achievement? Ne, nebude, fakt. Nepoužívat machine gun? Jo. Tady nahoře je symbol. Go block the door access. Asi bychom měli... Vidíš, myslíš symbol nejdřív? Kde ho vidíš? Tam, až vzadu, tady u mě, tady. Trepíš to? Možná, že jo. Mám. Okay, dobře, takže kam? Jdeme asi tady někde. Chinese? Skříň!
Okej. Okay. Jsme tu správně, hádám. Jupagu. Okej. Zase ale to, ne, čísla. Zase to zmínil Oldmana. Sakra, kde je Oldman? Je tak to ani taky těžké, počkej, čímže se dá, jo, undo. Tu jsi? Tam. Jo, vidíš? Tam je symbol. Jo, vidím. No, každopádně máme kolegy. Tak asi jdem naproti, ne jim. Asi jo. Tady už to nikam nevede, jo, to taky vede nahoru, ok. Ale vypadá to půl, to si musí nechat. Ne, ne, a to je tak vše. Je to na dekoraci. Na dekoraci, ok. Myslím, že máme... Jako jo, jak já jsem měl ten minigun. Už chápu, proč jsi do těch dveří, my je máme hlídat, ale je hapka. Oh, fuck, ok. Jasně. Musíme hlídat dveře. To, jo. Já nevím, nějaký plyn na nás vypouští. Je, vidím. To je moc dymič. To je možná heal, ne? Když potřebuješ asi heal. Je, já si jen rozmám. Jo, vypadá, že je klid, tak já jdu rychle do healingu. Zajímavé, co se stalo s těmi minikinovými defenci, co tu měly být. Tak on na ně neměl to? Neměl ani součástky? Myslíš, jsme zde neměli dělat nějaké vedlejší mise na to, nebo něco takového? Je to možné, no, ale já jsem se nedíval. Opak. No. Takže chybilo mu hodně těch věcí, no. Mhm. Jako na dronu mu chyběl jenom control panel, ale na turety mu chybělo úplně všechno. Mhm. A opak, červení soldiery. Ale ne, mouk zase nějaký. Kdo potřebuje mounted gun? Last? No, no už, okej. Okay. Teprve jsem se zahřál.
Tam bych fakt nechtěl být. Jako na porážku. To bylo velmi easy. Ta první mise toho mě zmizel minigun. Ta první mise toho partu 2 byla mnohem složitější. Aha. You finish the mission. Šikili paralyzerem, okej. Okay. You guard the door, control well, kill 3 enemy paralyzer, do not get one hit for me, okej. Okay. Taky ti chybí ty dva? Jo. Okej. Okay. Energy regeneration, beru.